Vážení a milí, vítám vás opět v naší kavárničce. Zavzpomínáme si na několik slavných komiků dob minulých, naopak uslyšíme staré písničky v novém kabátě. Samozřejmě, že i dnes přijde na pořad několik ukázek ze starých filmů. A také dnes mezi námi uvítáme několik vzácných hostů. Dovolte, abych mezi námi přivítal, prosím vás, můžu to pro diváky udělat trochu napínavé? Udělejte. Děkuji vám. Vítám tedy mezi námi Zdenku Novákovou. A populárního zpěváka Standu Procházku. Víte co, aby se to nepletlo, tak budeme raději říkat Stanislav Procházka první, ano? Standa Procházka je znám jako zpěvák lidových písniček. Ovšem, málo kdo o vás ví, že jste vystupoval v kabaretu, v operetě, s Vlastou Buriánem a že jste se dokonce objevil i na filmovém plátně. No představte si, že už to bylo v roce 1940, ale to jsem se tam jenom tak mihl. Mám dokonce dojem, že jsme tam stáli v takovém hloučku a naslouchali krásnému zpěvu hlavní představitelky filmu Madla zpívá Evropě. Jako zpěvák jsem se objevil ve filmu Kavárna na hlavní třídě, ale to bylo až o 13 let později. Nezlobte se na mě, ale to chce důkaz. Víte co? Přeneseme se z naší malé kavárničky do kavárny na hlavní třídě. Světlo, prosím. Náš mourek, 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 to je pešácký kocourek. Bez milosti poničí každé srdce kočičí, vyleze si na cechu a tropí tam neplechu, když mára nepomíná, na more si zapomíná. Vždyť to není k vystání, celou noc mě zespaní, budí jeho byl tento film uváděn do kin, tak ve vaší rodině se odehrála radostná událost, že? No tak to máte pravdu, pane Vrchní, ale bylo to o trošku později. To se nám narodil Stanislav Procházka druhý. A v té době jsem právě nejvíce jezdil v souboru s králem komiků Vlastou Burianem. No, nebo s Oldřichem Novým. S tím jsem se dost často potkával na Smíchově v Parních lázních. Jenom jsme si tam tak vyprávěli o hlasové indispozici a Nový povídá, víte, já jsem byl v životě moc málokrát hlasově indisponován, ale jednou mě to přece neminulo. To jsem jenom takhle šeptal. Tak jsem šel ke známému lékaři, zazvoním, první patře se otevřelo okno, vyhlédla paní doktorová a půjde, co si račte přát? Já půjde, prosím vás, je pan doktor doma? Ona se rozhlédla a povídá, není, pojďte nahoru. Něco mě k tomuto komikovi přitahovalo. Snad to, že jsme se narodili oba dva v jeden a ten týžden, totiž 7. srpna. Ovšem, Oldřich Nový o 20 let dříve. A prosím vás, a co populární Fanda Mrázek? No, s Fandou Mrázkem, s ním jsem se setkal v kabaretu u Šenfloků, kde Fanda Mrázek byl takovým tahákem. Víte, pane Vrchní, ono tenkrát v té době, to jste se mohl velmi často potkat s některým v kabaretu, s některým z oblíbených komiků. Vy jste vlastně celý svůj umělecký život zasvětil zpěvu. Mohu vás na závěr požádat, abyste nám nějakou hezkou písničku zaspíval? Tak,
jsem tady jako zpěvák, tak já myslím, když jsem mluvil o Fandovi Mrázkovi, že by nebylo na škodu, kdybych připomněl nějakou písničku, kterou on tenkrát zpíval, například Hledám děvče na boogie woogie. Zda najdu sympatickou děvu, vysoce moderního zjevu, tak něco asi jako Anabelu, přes rameno kabelu. Každý den bude se mnou v kinu, může si dát i grenadínu. To všecko budu klidně financovat, jen když umí tancovat. Hledám děvče na boogie-woogie, dal bych všecko za boogie-woogie, chtěl bych slyšet jen boogie-woogie, hrát trubová bububububu. Zrodil jsem se pro boogie-woogie, dal bych všecko za boogie-woogie, chtěl bych slyšet jen boogie-woogie, hrát. A že ten tanec trsám skvěle, k sobě si hledám světačku. Musí mít tenhle rytmus v těle a musí žvejkat žvejkačku. O, hledám děvče na bugy-bugy, dal bych všecko za bugy-bugy, chtěl bych slyšet jen bugy-bugy hrát. Na boogie-woogie, dal by všecko za boogie-woogie, chtěl by slyšet jen boogie-woogie hrát. Zrodil prý se pro boogie-woogie, svandil se jen do boogie-woogie, nedovede při boogie-woogie stát. A že ten tanec trsám skvěle, k sobě si hledám světačku. Musí mít tenhle rytmus těle a musí žvejkat žvejkačku. O, hledám děvče na boogie-woogie, dal bych všecko za boogie-woogie, chtěl bych slyšet jen boogie-woogie, rád rubovat budu. Standa Procházka se tu během svého vyprávění zmínil o tom, že se jen tak mihl ve filmu Madla zpívá Evropě. Co tento film znamená pro vás, paní Nováková? Co znamená pro mě Madla zpívá Evropě? Hmm? Tak třeba překrásné vzpomínky. A nebo i radost toho, že na mě lidi ani po tolika letech ještě nezapomněli. A nebo možná, že jsem se tenkrát jmenovala úplně jinak. A nebo možná proto, že to taky byla moje poslední filmová role. Ale největší. A co ty role před Madlou? No tak první film se jmenoval Děvče za výkladem a tam jsem řekla jednu jedinou větu. A potom už následovala hlavní role Lízy Irovské ve filmu Lízile do nebe a Lízeno štěstí. A mezi tím úloha Lidly Kosinové ve filmu Bláhové děvče. Víte, ale to byla taková trošku moje prohra, i když myslím, že jsem tak za to docela nemohla. Ale já jsem opravdu tenkrát vypadala tak na 15 let, víte, a v tom filmu jsem porodila dítě, jenomže oni vedle mě položili dítě tak velké, že se skoro postavilo na nožičky. A potom kritik mě napsal, že obecenstvo nevědělo, kdo je dítě a kdo je matka. Víte co, tak necháme Bláhové děvče spát, ale tu Lízinu písničku bychom si přece jenom mohli připomenout. Co říkáte? Dobře. Děkuju. Světlo.
Mimochodem, před časem vyšla v Pantonu deska Perličky stříbrného plátna, kde zpíváte tu slavnou píseň z Madly. Já o vás ještě vím, že po válce jste nastoupila angažmá v divadle 5. května a jak jsem se dočetl v knížce Vzpomínek zasloužilého umělce Josefa Kobra, tak už před válkou jste společně se svým tatínkem dávali dohromady divadelní soubor. Ano, já už jsem v 5 letech hrála v operetě, pane Vrchy. Ano. No a potom jsem tedy vystudovala konzervatoř, obor herectví a soukromně zpěv. A v praxi to potom dopadalo tak, že herci o mě říkali, že krásně zpívám a zpěváci, že krásně hrajou divadla. No víte, můj táta byl operní zpěvák a já si myslím, že právě on to byl, kdo měl na mě největší vliv. Já vím, divadlo má své neopakovatelné kouzlo, ale jednu velkou a velkou nevýhodu, že ty krásné okamžiky na jevišti se nikdy nedají vrátit, tak jako třeba ve filmu. Ano. Takže na závěr našeho povídání se vrátíme zase k filmu. A to k vašemu filmu nejslavnějšímu, Madla zpívá Evropě. Světlo! Přeci Zdenka Sulanová. Ne, Ondřej, to byla Zdenka Nováková. Aha, já už vám rozumím. To byla Zdenka Sulanová Nováková a vy jste si zase začal na mě vymýšlet nějaký finty. Tak. Ondřej. Víte co, pane Vrchní, pojďte sem, posaďte se. Kdo já? Ano, posaďte se. Dávejte pozor, poslouchejte a hádejte, kdo napsal text v téhle písničce. Utrhnout nevinnosti květ a ta se nedá vrátit zpět. Ne, to bych nikdy. Ne, to bych nikdy. Ne, to bych nikdy nedoved. Morálky nejsem advokát. Na mne má každá právo snad. Každá chce lásku. Vášnivou lásku. A tu já mohu každé dát. Vášně jsou, jak pampelišek chmíří. Všude jsou, kde ženy v tanci víří. Nevinná a cudná tvář se píří. Však její cit je vždycky zaskočen. Amor marně na počest nemíří.
vždyť on šípí, jak já touhou hýří. Přestože se pověst světem šíří, Casanova je ideál. Je ideál? Je ideál všech žen. Ošidit ženu jako květ, o její dravé vášně vznět. Ne, to bych nikdy. Ne, to bych nikdy. Ne, to bych nikdy nedovedl. Ať je kdo stát, a nebo mlád, lásce se nesmí jenom brát. Láska to není jen prázdné chtění, takový nemrav nemám rád. Vášně jsou jak pampelišek chmíří, všude jsou, kde ženy v tanci víří. Nevinná a cudná tvář se píří, však její cit je vždycky zaskočen. Amor marně na počestné míří, vždyť on šípí, jak já touhou hýří. Přestože se pověst světem šíří, Casanova je ideál. Je ideál? Je ideál všech žen. Tak co, pane Vrchní? No to se přiznám, dostal jste mě na lopatky, no. Já už vás nebudu déle napínat. K téhle písničce, kterou složil Oldřich Šmatera a která je z muzikálu Šediny páně Casanovy, napsal slova můj dnešní host, spisovatel, humorista a také trochu herec Miloslav Švandrlík. Tak dovolte, abych vás přivítal v naší kavárničce a mezi námi, mně se to moc líbilo. Víte co, já vám za to udělám extra kafičko, ano? Ondro, já vám musím poděkovat. Zpíval jste to znamenitě. Nechci vám lichotit, ale sám bych to líp nesvet. Jo, tak. Děkuji za poklonu. Jako spisovatele, humoristu vás zná každý. Ale jak je to s tím vaším herectvím? No tak já jsem strašně toužil být hercem. Už v 10 letech jsem si přečet v novinách, že rozhlas hledá mladé herce, dětské herce, tak jsem se rozběhl na Vinohrady. A jaký bylo mý překvapení, když tam byly stovky tatínků, maminek s krásně oblečenými dětmi. Ty děti něco uměly, jeden chlapeček uměl naspaměť Káju Maříka, druhý karafiátovi broučky, akorát já jsem neuměl vůbec nic. No a mistr Disman mě chtěl pomoct a říká mi, chlapče, podívej, co je kolem nás krásných národních písní. Jistě si na některou vzpomeneš a zaspíváš nám jí. No tak jsem spustil. Hasiči jedou, stříkačku vezou, počkej na ně na kopečku, oni tě svezou. Když tam dojeli, vodu neměli, všechny báby do stříkačky čůrat museli. No, do rozhlasu mě tenkrát nevzali, ale pan Disman si na to pamatoval ještě po 30 letech. Zkrátka, dobře, humorista se ve vás nezapře. Ej, jo, mimochodem, Ondřej, máte tam venku nějakou návštěvu. Vážně? Tak to mě prosím vás omluvte. Já o vás ještě vím, že i když nemáte angažmá, tak přece jenom v divadle vystupujete jako host. Jako host, ano. Jako tady. Ano. A sice v divadle Semafor už 20. rok a teď v poslední době tam skládám milostnou báseň na 6 slov, které si určí samoobecenstvo. A to by šlo realizovat taky tady? No samozřejmě, pro krásné Ostravenky se třeba rozkrájí. Tak výborně. Přátelé, to je příležitost pro vás. Prosím,
pod heslem 6 slov a bude milostná poezie. Prosím, můžete se hlásit. Poslouchám. Apač. Apač. Láska. Hydrant. Hydrant. Škubanky. Prosím? Škubanky. Škubanky. To je krásný slovo. Hranostáj. Hranostáj. Kurník. Kurník. Máme jich 6. Hranostáj. Kurník. Kurník. Je jich 6. Ještě jedno. Ještě jedno. Necky. Necky. Taky pěkný. Tak, necky. A je to tam. Ovšem, samozřejmě, že nakonec se přijdeme přesvědčit, jestli tu poezii jste stvořil tak, jak si představujeme. Nebo víte co, mohl byste na závěr tohoto pořadu tu báseň přednést? Samozřejmě a s citem. Děkujeme. Že já nevím, je to přece jenom kavárnička. Pane vrchní, tady Jitka Mlavcová tvrdí, že patří do naší kavárničky. Dobrý večer. Dobrý večer, no když myslíte. Co si dáte, kafíčko nebo šlehačkový pohár? Ne, já bych radši na ten starý film. No to jsem zvědav, co jste nám přinesla. Pojďme se rychle posadit. To byla slavná hudební komedie Celý svět se směje z roku 1934. Hm? Pěkný, že? No tak teď už je mi úplně jasné, proč jste tolik chtěla do naší kavárničky. Prosím. Je, děkuju. To celý je moje. Celý. Víte, já totiž komiky, klauny, vůbec hudební klauny, já jsem měla ráda od malička. Taky od malička, nevýborný, od malička jsem si přála hrát, zpívat a tancovat. Vzpomínám si na moje úplně první veřejné vystoupení, to mě byly asi 4 roky, kdy mě rodiče vzali na mikulášskou nadílku. A místní konferenciér tehdy ohlásil: tak děti, kdo nám tady zaspívá nějakou hezkou písničku, řekne hezkou básničku, dostane bombóny. No já byla tehdy na bombóny jak divá. A tak jsem se přihlásila, protože jsem byla moc malinká, tak mi k mikrofonu přistavili židli. A já z té židle spustila se zanícením 4letého dítěte. Mým domovem tichá je putika, mou touhou je sklenice plná, mou láskou kdy zbývala gotika. Nebo erotika, nevím. Však vlna mě zanesla jiná. Rodiče byli tenkrát zděšený, ale ty bombony jsem přece jenom vyhrála. No tak možná, že už tenkrát ve vás dřímalo to komedienství, ne? Já bych se ještě vrátil k tomu filmu. Víte, kdo byl vynikající také jako hudební klaun? Vlasta Burián. Jako zpěvák se uplatnil teda skoro ve všech svých filmech, ale jednou se dokonce objevil s hudebním nástrojem na plátně. To byl takový málo známý film Ulice zpívá a hrál v něm Vlasta Burián a Jaroslav Marvan a hráli v něm cirkusový klauny. Dokonce ten film Vlasta Burián spolu režíroval. No tak se na kousek toho filmu můžeme podívat, ne? Prima. Thank you.
večer. Krásný, to jsem ani neznala. No, ono v minulosti bylo mnoho takových univerzálních klaunů. Ano, ne? Bratři Marxové, no, Čiko, no. Harpo, Groucho. Ano, jenomže dneska se tomu už věnuje málo kdo. Omyl, pane vrchní, co třeba zrovna tady Jitka? Ale ne, to... No tak. No je tak, že při svém dlouholetém působení v semaforu to ani jinak dopadnout nemohlo, že jsem se o to pokusila. Já jsem přišla do divadla Semafor před 16 lety jako velmi slušné děvče. Hrála jsem na klavír 9 let a 5 let na kytaru a na zobcovou flétnu. A tak jsem si jednou před prázdninama řekla, že by bylo docela prýma, kdybych taky zahrála něco na saxofon, aby bylo veselo. Většinou chlapi se učí hrát na saxofon, aby zahráli překrásně nějakou píseň a já, aby bylo veselo. Ne, že bychom vám nevěřili my, ale tady je saxofon, ale. Prosím. No tak to je teda přímo hozená rukavice. Vlastně saxofon. Promiňte, malá úprava, to víte, my saxofonisty to nemáme lehké. Jenom na zkoušku. A to si představte, pane vrchní, že s tímhle saxofonem byla Jitka v říjnu 85 dokonce na mezinárodním festivalu ve Finsku. A to ten rok se začala na něj učit. No to snad ne. Moli zas dřímaj v oponě, můj sen však se dá na koně a do cvalu se svižně dává. Teď je tu prázdné hlediště, já ale myslím na příště a na to, že mě možná čeká sláva. Zatím se učím řemeslo, aby mě jednou vyneslo až tam, kde silná světla svítí. A tak tu čekám na šanci, mé dny jsou jako beránci, kteří pijí z melodií. Až dosyta žízeň svou uhasí, do světel zářících stoupnu si. Já s ním, že stále, pak budu válet z hubičky saxofonu, loudit gejzír tónů. Já s ním, že každý ten krásný tón bude mít srdce jak vlídný zvon. Já s ním, že stále, to budu válet a ve finále chytnu saxofon. Thank you.
do světel zářících stoupnu si. Já s ním, že stále tu budu válet z hubičky saxofonu loutit gejzír tónu. Z naší kavárnice. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Zasloužilý umělec Josef Beck. Dobrý večer. Jsme velice rádi, že jste přijal naše pozvání. No, já jsem slyšel, že se tady dobře bavíte, no já se rád dobře bavím, ať je to v Praze nebo v Ostravě, tak jsem sem vlez. Tak prosím, račte dál. Děkuji. Ovšem je vám známo, že neujdete naší zvědavosti. No ptejte se. Já bych strašně rád věděl, kdo vás v životě nejvíce rozesmál. To by byla dlouhá debata. Víte, já měl to štěstí, že jsem se, když jsem v 47. začal filmovat, jsem se postupně setkával s barvy českého filmu a českého divadla. No a ti všichni byli známí svým vtipem. A králem humoru byl vůbec Saša Rašilov. Já se s ním poprvé sešel ve filmu Revoluční rok 1848, kde jsem dělal Karla Havlíčka Borovského a měli jsme společnou šatnu. Já vím, že jednou jsem měl první záběr a poslední nějak ráno, takže jsem mohl stihnout v 10 hodin rychlík, ve 2, v 5 hodin, v 6. Na to nebylo možné, to nebylo úniku. Prostě on vysílal od rána do večera, takže jsem zmeškal 3 rychlíky. Jak víte, my herci, my jsme takový to, máme to krásný, prokletý povolání, že se pořád perem po práci, když dlouho nehrajem, neskoušíme, tak jsme zoufali, nešťastní, pořád chodíme koukat na Ferman, když už tam bude být. Teď to znáte, vlastně jste tady za vrchního dneska. Takže jednou Rašilov tak stál rok a po té roční pauze dostal malou, ale krásnou roličku do hry Bratří Čapku ze života hmyzu. Měl tam hrát toho chrobáka, jak valí ten majeteček, to hovinko, tu kuličku. Chrobačici, myslím, dělala paní Šejbalová. No a Rašilova se nějak dotklo, že dostal takovou čurdu, jak my říkáme, tak si napsal na roli ve verších. Ač mezi vámi král a herec prvních kvalit, celý rok jsem hovno hrál, teď ho budu valit. No, vy jste se v té době setkal ještě s řadou dalších a dalších komiků, jako s Vlastou Buriánem, Oldřichem Novým. Je to zase bylo úplně jiný setkání, protože já Oldřiška miloval už od studentských let, jeho Kristián ve filmu, anebo Celestén, Mamzel, Nituš, no to byly nádherné figury. No a teď jsem se s ním poprvé setkal v Hudbě z Marzu. To byl takový pokus o filmový muzikál. Já tam dělal dirigenta závodního orchestru a on nám dělal instruktora Oldřišek. No bylo to ohromný, byli jsme v Litoměřicích. No a tam byl celý orchestr, ten byl obsazen herci, ty předstírali, že hrajou. Taky tam byl Karel Efa, který myslím, že hrál na violončelo. A ten si vymýšlel pro nás, pro každého jiný jméno. Tam jsem nebyl jako Beck, on mě prostě pomenoval, že jsem Clark Cable z Hodolán. Pak jsem hrál v Olomouci v Hodolánském divadle. No a my zase jemu na oplátku, pač on má ten nádherný profil, tak jsme mu říkali menžů přejetej selskýma sáněma. Jediný, kdo neměl jméno, byl Oldřišek Nový. A taková náhoda, jsme na to přišli, jednou jsme jeli po filmování a v Žernosekách byla taková vyděšená hospoda, my měli žízeň, tak jsme tam vlezli. To snad byla 15, to nebyla ani trojka. Ten tam čepoval litoměřickou sedmičku, měl tam takhle pověšený dva takový suchy vyděšený busty. No a teď najednou tam vplul Oldřišek Nový a řekl, dobrý večer, pane hospodský, máte božole nebo šatone v dýpap? Ten na něj koukal s otevřenou hubou, ten myslel, že se to jí vidličkou, tak od té doby jsme říkali Oldřiškovi božolé. No. No pane Tomán, slyšíte? Co s nimi? Její chyba. Všichni připravit. To jsou ale scekáči, co? Proč myslíte, že je filmovali? Taky to umíme živě. Ahoj,
je? Prasklo. Teď je tady taky nějaký napětí. Ale březinu, zahrajte zatím něco. Co? Pes nám spadla. No? Pes nám spadla, pes nám spadla. Nechte to. Hlavně, že máme rytmus. Rytmus. Chyťte se ho někdo. No. No. No, vidíte, že to jde. Rytmus full muziky. Cedur. Cedur. Je klid. Klid. A svoboda dýchá. Dech. Vydech. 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 Dýcháme. Dobře. Jem se to líbí. Tohle přece nemůžem dělat do večera. Já písknu. Proč? Než bude pískat publikum, no. Nečaruj. Tak dělejte něco. Nebáhat se, mladec, nebáhat se. Je kousek melodii, kdyby bylo. Honzo, Honzo. Krásná veselohra. Byla hezká. Ale přece jenom, už je to kousek historie. No je takže... to 32 let. Takže spíš o těch plánech do budoucna budeme mluvit, ne? No víte, plán do budoucna, v mých letech já myslím plánovat do budoucna je blbost. Já jsem si na jaře taky udělal nádherný plány a najednou rup a ocnul jsem se v nemocnici. Prodělal jsem 2 operace. No dopadlo to dobře, já to klepu do stolu a když mě profesor Hradec propouštěl, byl jsem u něj v kanceláři, tak jsem se jako ptal na to, jak mám žít teďka potom, no a on, jako já jsem pán, tak pane profesore, co alkohol? A on takhle šáhl do stolu a vytáhl skleničku plzeňskýho, povídal, můžete. A já pán, no a co cigarety? On zase šáhl. Můžete. A pán, no a co slečny? On zase šáh, jo, hergoty nemám, ale můžete taky. Tak jsem to vzal do slova. A místo, abych si jako válel někde posteli, tak každý den, až bylo nádherný léto, tak jsem vyšel na tu překrásnou pěší zónu. No a tam jsou lavičky pro takový důchodce jako já. A teď jsem viděl to nádherný mládí, jak tam promenuje před mýma očima. Bylo hrozný vedro, takže ty děvčata byly skoro nahý. A, takže já jsem si to bral denně jako transfuzi krve, takže za 14 dní jsem poskočil jako tajterlík a byl jsem schopnej provozu. No ale stejně, když jsem viděl to mládí kolem sebe, tak jsem si tak povzdychnul, kdybych tak byl jenom o rok mladší, nebo aspoň jen o 300 dní. Promiňte, že vás přerušu. Mohli bychom tuhle písničku slyšet celou? No, když to vydržíte. Symfonie léta vadne, na podzimu dlaní chladné, pomaloučku doznívá. Slunce vychází jen plaše, proto se i srdce naše zimomřivě zachvívá. Vše, co z jara zbylo, už jen v duši zní, ticho pohltilo akord poslední. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, nebo aspoň jen o 300 dní, jistě dívky měly by mne radši, byl bych ještě chlapec parádní. Mládí přešlo kolem, úzkou cestou polem, ani s Bohem neřeklo. Mně už je to jasné, ale srdce žasné, jak to všechno uteklo.
teď však už to bude mnohem kratší. Konec hry a konec přeludů. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, jak je vidět, tak už nebudu. Mládí přešlo kolem, úzkou cestou polem, ani s Bohem neřekl. Mně už je to jasné, ale srdce žasné, jak to všechno uteklo. Teď však už to bude mnohem kratší, konec hry a konec přeludů. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, jak je vidět, tak už nebudu. Jak je vidět, tak už nebudu. Tak co? Podařilo se? Splněno, ano. No. Napsal jsem velice dojemnou báseň na tato slova. Apač, hydrant, škubánky, hranostaj, kurník a necky. Jak lačný apač na bizóna, číhám tu cloněn hydrantem. Zdály zní kroky. Je to ona? Spokojí se s mým trabantem? Co asi její duše tají? Co vaří? Čínu? Škubánky? Bude chtít kožich hranostají? Nebo jen nové opánky? Není to ona, kurník šopa. Zuřím a marně tlumím vztek. Po mojí modle ani stopa. Zůstala někde u necek. Vážení přátelé, posezení v naší kavárničce se pomalu chýlí ke konci. Písničkami z doby, o které tu dnes byla řeč, se s vámi loučíme. Zachovejte nám svou přízeň a příště přijďte zas. Naschledanou. Manča to je hrozná holka, na tu nikdo nestačí. Ta tě umí rozdovádět, když se k tělu přitlačí. S ní tak trochu zalaškovat, stačí jenom chvilička. A hned se ti za garáží rozpálí jak cihlička. Za tou naší garáží manča na mě doráží. Má takový divný chutě, že mě to až zaráží. Každý může chybovat, nic ji nechci slibovat. Když jsem v ráži za garáží, tak si může libovat. To mě pořád nejde do hlavy, že ti hoši jsou tak chytlaví. Kam se hnu, už na mě mrkají, saníčka mi tajně strkají. Slyšela jsem tuhle od kluků, že mě jeden chce říct o ruku. Ale už se asi nevemem, tatíček ho včera zmydlil řemenem. Proč bych se vdávala a ráno stávala, to radši zůstanu starou panou. Takové soužení, to pro mě nic není, mne kluci pod čepec nedostanou.
Slečno, vy mě připadáte jako marcipán. Tohle mě už také říkal jeden známý pán. Vy jste žába k nakousnutí, já bych se s chutí zakousl hned. Žádný nechce se jen dívat, chce dívku líbat a sbírat med. Na mou duši vám to sluší, slečno, vy jste tak hezká jak sluníčko. Myslím, že to není nebezpečno večer vás pozvat na randíčko. Neříkám vám, že jste věrný obraz anděla, to byste nechtěla, vždyť ty jsou bez těla. A proto na mou duši vám to sluší, slečno, věřte mi, jste jako růže. Kdo za to může, že já mám růže rád? Koukej, ty mě houpáš, tyhle fóry už dávno znám. Kam se na mě soukáš, stáhni rolo a zavři krát. To mě mrzí na tebe, že máš v povaze, že dovedeš v lásce řídit na váze. Já to vím, že houpáš, co však s tebou očí si mám. Když na chlapce děva se hněvá, to nevadí. My víme, co jistě, no jistě ji naladí. To je totiž jedna pověra, z které tahle moudrost vyvěrá. Jatelinka zelená štěstí v lásce znamená, musíte ji hledat v trávě na mezi. Jatelinka zelená, časně ráno sečená, ta určitě každé hádce zamezí. Tak jsem dostal dneska psaní od mámy z domova. Kluku, ty netušíš ani, proč ti píšu znova. Stejská se nám po tobě všem, brok tě pořád shání. Co ti píšu tohle psaní, nemám nikde stání. Na naše zápraží sluníčko nepraží. Kdo moje srdíčko obláží. Na naše zápraží sluníčko nepraží. Oni nám tam postavili nádraží. Nohý člověk celý den s ničím není spokojen, jenom mně se to nemůže stát. Rytmus je můj kamarád, jiný chodí dokola, když mu srdce plápolá. Jenom mně se to nemůže stát. Rytmus je můj kamarád. Léky nic nezmohou, líb je jen rytmus mý v nohou. Nikdo něco chtěl by mít, neví sám, co měl by chtít. Jenom mně se to nemůže stát. Rytmus je můj, rytmus je můj, rytmus je můj kamarád.